Nazdar lidi, Jarka Broky. Krásnou sobotu. Volný den mám dneska, hle. Toto vyšlo. Venku svítí sluníčko. A já, ačkoliv si teď myslíte, že jsem se probudila před chvilkou, tak není to pravda. Já jsem ráno vstávala už 7 hodin, protože mě tady čekalo kupa žehlení. Hele, vyžehlila jsem celkem asi 22 košil, nepočítala jsem je přesně, jenom podle ramínek jako odhadem, ale 22 košil do práce, protože vy, co mě znáte, tak víte, že košily já do práce musím mít vždycky vyžehlenou. To je takový pro takový ten dobrý pocit, aby člověk mohl dobře makat. No a aby mohl dobře makat, tak musí být taky najezené, a jelikož já dneska, ačkoliv mám volný den, tak se flákat nebudu, protože tady budu pokračovat v dalších úpravách, přestavování a tak dále, protože všechno chci mít hotový do Vánoc, aby jsme mohli streamovat, protože včera už jsem vám něco naznačila v tom, v livestreamu, který byl včera večer, jo, 13. v pátek, tak připravuju tady takový studio, malý, jo, takový nic moc velkýho, samozřejmě jenom, ale aby už to mělo nějakou úroveň. No a samozřejmě, když makám, tak musím být dobře najezené. Já jsem si tady udělal takovouhle amuletku. Hele, nečekejte, že to je zdravý, jo, prosím vás pěkně. Tohle to je zase úder všem dietářům, ale takovým těm otravným dietářům, jo, který vás navádají, abyste jedli zdravě, a já se na to můžu akorát tak vykvajznout, protože tohleto, To je výborné. A víte, co to je? Na slanince, jo, jsem opekla toastový chleba. No, jsem nakládala toastový chleba, ona jsem ho opekla. Pak jsem rošlehala vajíčko. Do toho jsem dala ty čerstvý feferonky, sůl, pepř. Rošvela jsem to, zalila jsem to a udělala jsem z toho takovou lamoletku. No. A k pitivu. Kafe si dám potom. Ale k tomuhle tomu se hodí dobrý vínečko nebo pivo, ale já jsem zvolila tady ten zelený velký. Vůbec? Myslím si, že vůbec není na škodu, když máte volno, si takhle po ránu dát sklenku vína. Ono se totiž říká, že pít by se mělo až po 6 hodině večer, ale to platí jenom, když jste v práci. A to neplatí u mě, jo, u trénovačky, protože já ty práce mám rozfrcaný sem tam. Já jsem říkala, já jsem tady uklízela, vyklízela jsem, našla jsem tady prostě spoustu věcí. Dokonce i tady plnou tašku obrazového materiálu. Velice inspirativní pro mladé honimíry. Jo, vy jste měli zájem, já to dám radši do sběrny, ale nepak. Ale tak jsem si říkala, prostě jsem si s tím prolistovávala, že o nic mi to neřeklo samozřejmě, protože to už jako dneska nedrnkne. No ale to už mám dávno za sebou, všechny tyhle ty věci. No, ale říkala jsem si prostě, co já jsem za mladá mohla ušetřit, kdyby tehda býval internet a mohla jsem si to stáhnout z internetu a ne to kupovat v časopisech. No, tak to, hele, já jsem byla posedlá, jako tímhletě, rozumíš, to já jsem byla taky dílo, ale o tom nikdy příště, až po 10. Když vlastně na YouTube to vlastně tam to neplatí, jestli něco po 10. hodině, protože se to dá pustit i poledne, že? No. Proto jsem taky obrazový materiál dokonale rozostřil. Ale to by se nikdy ne... Někdo mohl tady... To, že tady něco prezentuju, co je v nějakém rozporu. Já už si dneska o tom nejradši jenom povídám. Já vám to někomu kecám. Byl live stream. A já jsem vám tam včera řekla změnu programu, že změna programu na mém YouTube kanále Jarka Broky je samozřejmě vyhrazená. Výhradní právo mám já. Já jsem chtěla jet za klukama z Německa, za Pepou Pipišem a za Pavlem, za přáteli, které jsem poznala v Německu, nebo respektive poznala jsem je už v Jelenici, že jo. Mám to tam do závěrečné obrazovky, to video, to je pěkný, z té Jelenice. Zlatanou snou cestu Jarky Broky jste viděli. No a včera jsem to taky jako říkala v tom livestreamu, ale pro ty, kteří na tom livestreamu nebyli, pak jsme se s Pepou domluvili, že by to nebyl dobrý nápad něco natáčet, nějaký livestream, pokud je nouzový stav. Hele, oni přijeli z Německa. Já pracuji pro velkou firmu, jo, jsem tramvaječka.
vládní nařízení je takový, že vlastně se nemáte stýkat. Stýkat se můžou jenom příbuzní a osoby blízký. Pepa není osoba blízká, my jsme totiž chtěli udělat takovou kulišárnu trošku. Že bychom jako udělali fake, že Pepa je můj milenec. A tím by se to jako ošálilo, ale tohle to nařízení na to přemýšlím, že jako když si rozkliknete, co to je osoba blízká, tak to prosím tě nejsou milenci. Hele, to je zajímavý. Normálně milenci nepatří do osob blízký. Můžou to být milenci, ale musí žít prokazatelně v nějaký společný domácnosti, jo? No to my s Pepou samozřejmě nejsme, jo? A jsme si říkali, hele, radši se na to vykašleme. Tady je spoustu udavačů, spoustu těch. Mě pak budou hodit na nějaký testy, oni se pak vracejí do Německa, oni pak by taky mohli mít třeba problémy, to já nevím, protože pracují v restauraci, že jo? Necháme to na potéum, až se celá situace uklidní a budeme se zase moc setkávat. Ono se vůbec nic nestane, když to prostě jako odalíme. Akorát jsme vám chtěli ukázat dobrý recept jeden, uvařit, no tak vám ukážeme ho příště, ale vám mezi tím uvařím něco jiného. A tenhle ten recept si právě chci nechat na Pepu. Těm receptům. V komentářích bylo taky, ať jako konečně začnu dělat nějaký zdravý jídla a začnu dbát na zdravou výživu. Houbeles! Nebudu to opakovat. Já jsem na ten komentář odpověděl a dal jsem to i na Facebook. Já se na to můžu vyprdnout. Budu jíst to, co mě chutná. A budu vám ukazovat to, co mě chutná. Protože se nebudu přetvařovat. A já jsem si udělala takový průzkum. Jestli by se vám líbilo, abych se přetvařovala a hlásala tady zdravou výživu a diety a jak se má všechno ochraňovat, zvířátka a takové věci. No tak zvířátka já ochraňuju, že jo? A to taky jako, zase si nepředstavujte, že prostě tady běží kočka a ji budu tahat za ocas, jo? Že ji budu nějak trápit. To v žádném případě ne. Ale tam jde o jinou věc, že prostě já vám ukazuju na svém YouTube kanálu Jirka Broky realitu a tohle to je to, co se vám líbí, jo, protože jako přeci byste nechtěli a pozor, to jsou ty influceři, který, že na ní někdo říkal, ty v životě nebude žádná influencerka, protože neukazuješ lidem pozitivní věci, tak já si myslím, že teda pozitivních věcí ukazuju až. Jo, pozitivních věcí, protože už jenom to je pozitivní, když víte, že já jako člověk jsem spokojená, ačkoliv mám třeba určitý omezení, víte jaký, že jo, samozřejmě, jo, to zase si nebudeme tady nalhávat, jako to, ale že prostě jak můj život prostě plyne i třeba s takovým omezením určitým a prostě, že jsem spokojená. A to samozřejmě hodně takových těch plkařů, jako to nemůže předjít se srdce, že jo, že Jarka Broky je prostě spokojená. A že si užívá života, ha? Ha. To by bylo na dlouhý, nedaleko sáhlý téma. Když si pustíte záznam livestreamu, je to v archivu, zaplať pámu. Včera jsme měli technický problém. Z ničeho nic, se mi přerušil livestream a odpojilo se mi to. Já musím člověče fakticky zavolat na autu, co s tím blbnou poslední dobu, když mi tehdy nabízeli Neo Zlatý, říkali, to vám bude chodit perfektně a myslím si, že teď, jak už uběhlo třeba půl roku, tak můžou tam třeba dělat takový nějaký omezovačky a chtějí mě donutit, abych třeba přešla na Neon Platinu, jo, nebo na něco jako ještě vyššího, protože oni teďkon blbnou si má 5K internet, sakra, si má 5K internet, jo. Takže Bůh ví, jestli oni, jako když zjistili, že teda jsem ochotná platit nějakých 1600 korun měsíčně za tohleto, tak jako mě, jestli mě nechtějí donutit jako k něčemu dražšímu. No hele, to všechno nevím, to všechno musím zjistit. V každém případě jsem byla celkem smutná, hlavně smutná za vás, že se livestream přerušil, ale vy jste zase věrní mý diváci, protože jste vydrželi těch 5 minut, když bylo to takovýto bezvládí, nebo respektive ten internetový klid, jo, jako když najednou prostě bylo ticho na mém YouTube kanálu, on to snad ani nebylo 5 minut, to je jedno, ale že vy jste vydrželi a že jsme další hodinku mohli na tom livestreamu být. Když je řeč o livestreamu, tak já jsem sice anoncovala, že livestream s hostem nebude, teda s tím Pepou, s tý lednici, jo, tam nepojedu, ale
Jelikož vy tyhle live stream máte rádi a já mám dneska volno, takže dneska uděláme live stream v 9 hodin. Dneska 14. listopadu 2020 ve 21.00 live stream Jirka Broky bude. Mám takovou jednu novinku. Já už tam nebudu psát volné téma nebo pevné téma nebo nějaký téma, vždycky k tomu dám prostě jako nějaký název. Volný téma bude vždy. Volný téma bude vždy. Už nebudu omezovat, jako abyste se nemohli ptát na cokoliv jiného, protože jsem dělal takový průzkum a tohleto, taky jak to působí na ty diváky, a ono to není moc dobrý, když jako svazu v komentářích, protože se máte třeba v tu chvíli chuť zeptat úplně na něco jiného, aniž byste museli platit nějaký donet, jo, protože když se zeptáte, zaplatíte donet a zeptáte se na cokoliv, tak samozřejmě donet preferuji. No ale aby tam byl taky něco jako takový zadní vrátka, abych si nechala, tak nebude jako pevné téma, ale bude preferované téma. To znamená, můžete se ptát na kolik, ale já vždycky každý jeden livestream vyhlásím jedno preferované téma. Včera to byla transsexualita, dneska to bude nakupování v obchodech. Budeme se bavit o tom, jak rádi nakupujete v obchodech, jak se k vám chovají zákazníci, jak se k vám chovají zaměstnanci, to znamená nějaký ty vedoucí. A můžete samozřejmě i vy, kteří pracujete v obchodech, tak můžete klidně a anonymně dát nějaký svůj postřeh, třeba si postěžovat anebo pochválit, za to budu radši. Hele, podívejte se, někdo mi tam psal, Jarko Broky, ty o tom vůbec nic netoš, protože o tom vůbec nic nevíš. Omyl! Já jsem makala v obchodech, byla jsem v Tesku, byla jsem v Baumartu, byla jsem v tom, jsem byla v Albertu, jo, jako... Mám toho za sebou dost a tenhle ten Markstellung, když já jsem dělala okaz, tak jsem to vždycky dělala ke spokojenosti zákazníkům a nikdy na mě nebyla žádná stížnost, hele. A kasa mě vždycky vyšla na jednu dobrou. Já jsem taková stará hokinářka, jo. To znamená, že jako když jsem byli 90. leta a já jsem tady s Ozrenkem, to byl jeden Jugoslávec, který tady byl v Úvalech, tak jsme tady otevřeli samoobsluhu. Teda respektive on byl šéfový, on tam měl manželku, že jo. Chudák, on zrenko, ten už nežije, bohužel zemřel na rakovinu. To byl Jugoslávec, ale dobrý kluk. S tím byla vyloženě sranda, já ho mám někde na starých VHSkách, to vám ho ještě ukážu. No a tady jsme měli v Úvalech samoobsluhu, kam jsem od dětských let chodila nakupovat, jo. Tak tam jsem potom pracoval asi půl roku, než jsem se potom začala podnikat sama pro sebe. No a to se mi strašně líbilo, tohleto to hokynaření, prostě to vážení těch salámů a párků a dělal jsem v lahůdkách tam, že jo. A prostě to byly ty 90. leta, kdy se prostě tady začínalo podnikat. Takže už jenom z tohoto důvodu, když jsem potom neměla práci, tak jsem lítala po agenturách, že jo, tyhle ty agentury Kredit a Brigády.cz a já nevím co všechno. Tak jsem pracovala přes tyhle ty brigády na pokladnách. Takže mám projetý řadu firem, a to nejenom firem jako v jednom místě, ale po celý Praze. Třeba Alberty mám slídaný pomalu po celý Praze. Jo. Různý, protože jsem si vždycky říkala tam, že to chci poznat. Jako je to, a můžu vám říct, že z takových 95% měla jsem jeden špatný zážitek, ale o tom vám povím někdy příště. Ale z 95% jsem nikdy neměla žádný problém. Těch 5% tam bylo spíš zduřelý ty vedoucí, jo, že to nějak nemohli přenést přes srdce. Jo, to vám řeknu. Já jsem přišla ráno na tu směnu a byla jsem tam poprvé a oni prostě mě dali ten šuplík svou pokladnou, abych si šla teda sednout. A říkám, prosím vás pěkně, snad ty peníze přepočítáme, ne? A oni, no vy nám nevěříte? To jako budeme tady před váma počítat? A já říkám, ano. To budete počítat. Hele, člověče, oni celý zduřelí vyndali tu kasu, ty váhy a říkali, tohleto se nám tady ještě nestalo. Říká, já se omlouvám, ale máte tady v premiéru, protože já jsem zvyklá si všechny peníze převzít, protože až pak bude vyúčtování, jak já budu dokazovat, že v té kase nebylo míň, jo? Hele, ono to sedělo, jo, ale oni byli dotčený a nějak frustrovaný, že jsem si já, obyčejná brigoška, dovolila vůbec... dovolila vůbec je jim říct, aby mě prostě převážili kasu, to se váží, ty mince se váží, i peníze, papírové peníze se váží, to jsem v životě předtím vůbec nikdy neviděla, protože já jsem vždycky byla zvyklá prostě v ruce, že jo, anebo prostě takovou tou takovou tím mlejnkem, jo, já jsem měla i pro 90. letech, když jsem podnikala, tak jsem měla přezdívku mlejnek, mě říkali biznismeni, protože vždycky, když jsem počítala třeba milion, ty jo, tak takhle v ruce, ale no, že to byl biznis. No a
Tam jsem viděl, že se ty peníze normálně váží na a ono to vždycky vyšlo. No takže jsme si to převáželi, no a oni mě tam potom jako řekli, že ať už nechodím, jo. A vlastně mě nechtěli, že dají na firmu požadavek, že se mnou nebyli spokojení. Já jsem říkal, uvidíte tam ten důvod, že nejste spokojení jenom z toho důvodu, že jsem si dovolil převážit peníze. A samozřejmě, že jsem to na té firmě řekl, pak jsem chodil jinam, jsem tam hodně nešla. Nebudu říkat, kde je ta prodejna, to zase nechci jim dělat jako nějakou zlou krev. Hele. To jsme zase odbočili. V každém případě mám zkušenosti z obchodu. A v každém případě dneska bude v tématu, v preferovaném tématu, nakupování v obchodech. Jinak se samozřejmě můžete ptát na cokoliv. Jo? A prosím vás pěkně, včera jsem zaregistroval zase takový nešvár. Opakujete se v komentářích, pozdrav mě ve videu. Pozdrav mě ve videu. Proč mě nezdravíš ve videu? Proč neodpovídáš na moje komentáře? Já mám jednu zásadu, se které neslevím, odpovídám pouze na smysluplné komentáře, to jsou ty zdarma. A pokud máte zájem, abych opravdu něco přečetla, zaplaťte si donet. Jestli se mě teď ptáte, jestli je mi to nějaký blbý, nebo jestli že se nežiníruju, prostě se o tohle to říct, ne, nežiníruju se, protože všechno stojí prachy. I tohleto vysílání stojí prachy. Ten čas můj stojí prachy. A já si myslím, že na to, abyste se, tam jsou lidi, kteří třeba, hele, chceme pozdravit Karla, Máju, Míšu, Pepu, Frantu, Kapra. To včera bylo, to jsem se nasmála. Tam byl nějaký Kapr. Jako jeden ten z těch kamarádů, jo. A my jsme si večer s těma lidma psali a určitě se sejdeme někde na pivku. Hlavně Kapra chci poznat, jo. To se mě strašně pobavilo. Že má někdo přezdívku Kapr. Omlouvám se, jestli je to fakticky jako příjmení, jo. Kapr, třeba Franta Kapr. Tak to uvidíme. No a nebylo jim líto zaplatit 20 korun. Jo, ale já jsem za každou podporu na mém YouTube kanálu vděčná a vím. A teď zase pozor, někteří řeknou, tak udělej jenom livestream pro ty lidi, kteří prostě ti to budou financovat. Ale to taky nechci, protože hodně lidí to používá jako kulisu. Třeba jedna paní, ta mi psala, já přitom vařím, žehlím, dělám domácí práce a jenom tě poslouchám. Hele, to je ta bomba, tohleto všechno. Že prostě lidi si můžou u toho dělat cokoliv, vůbec nemusí vidět můj gazich nenalíčený teďko, no jo, protože to teď aspoň vidíte, jak vypadám i natura. A můžou se přitom pobavit a můžou se přitom i poučit. Třeba jako jedna paní mi říká, prosím tě, a jako, co to vlastně je ta chemická kotva? Protože já, jak jsem stavila skříň, tak jsem říkal, já to přichytím chemickou kotvou. Tak se teďkon na to podívejte, co to je chemická kotva. No hledajte se, to je velice jednoduchý. Do zdi vyvrtáte díru, já jsem říkal, že skříň musím přichytit prostě, aby se mi neklinkla. Takže vyvrtám díru, použiju tady tyhle ten vrták do panelu, respektive tady jsou cihly, že ale panel, že to bylo krásný, udělám ji trošku větší. Potom vezmu tady tuhle tu chemickou kotvu, to se kupuje v obchodě, no má takhle zabalený, musíte mít k tomuto pistoli, že jo? Pozor na to, vždycky začátek si odstříknete, protože ono se ta směs musí promíchat, ale tam je na to nasazený takový aplikátor, který vám prostě tu směs promíchá. Našpricnete to do té díry, vezmete šroub, takhle to prostě přiložíte, jenom to tam trošku potočíte. Hele, to drží fakticky, je to vyzkoušený, chemická kotva úplně na všechno. Já vím, že většina z vás to ví, ale zrovna ta paní to nevěděla, co to je chemická kotva, tak je to prostě přípravek pro kutily, aby když potřebujete třeba, hele, máte určitě zkušenost, že zatloukáte hmoženku do zdi a ona vám pak vypadne. No, jo? S chemickou kotvou se vám to nestane. Tak jo, přátelé, těším se na vás dnes. Já tohleto dojím, dopiju vínko a žádné jí flákání, jde se makat. Práce sice neuteče, nemá nožičky, ale jako nikdo jí za mě neudělá. Tak, mějte krásný den, krásnou sobotu, jděte na procházku a večer ve 21.00 se uvidíme. Kdo to nestihne, bude záznam. Čau, Jarka Vrky.